Nazdar všichni, zdraví vás Beowulf jebany. Dneska se podíváme na bindy v CSGO. V tomto videu bych chtěl hráčům, ať už začínajícím nebo pokročilým v CSGO, trošku pomoct s bindama, protože jste se mě na to ptali, proč mám spoustu věcí nabindovaných, proč nakupuju tak rychle a tak podobně. A je to všechno čistě makra, bindy, skripty a tak dále, nic víc, není to nic zakázaného, používá to 99% hráčů, ale věřím, že pro nováčka do hry CSGO to je něco neznámého a jakoby taková španělská vesnice, jak se lidově říká, takže v tomhletom videu bych tedy rád trošičku za to zasvětil a vysvětlil nějaký základní příkazy a nějaký bindy, takže pojďme na to. Jo a ne, nejsem dneska na fetu, akorát mám dobrou náladu pro rejpaly a pitomí dotazy na YouTube. Takže bindovat se dá, dámy a pánové, prakticky všechno. Ať už základní příkazy, věci do chatu, nakupování, upravování grafiky, jakoby spouštěcí konfigy a různý skripty a aliasy. Většinou ten příkaz na bind musíš mít nějakou strukturu. A ta struktura je vždycky bind, mezera, klávesa, mezera, příkaz. S tím, že po příkaze potom pokračují další věci, etc. To už je potom na vás. Tak kdybych chtěl například bindovat věci do chatu, jo? Takže bind, mezera, úvozovky, vždycky tam musí být úvozovky. Tlačítko, budu to chtít bindovat na K, v dnešním díle znásilníme písmeno K, takže budeme využívat Kčko. Bind, úvozovky K, úvozovky mezera, úvozovky a teďka příkaz. Pokud chci něco říct, tak say, mezera, text, třeba kokot zapredaný, úvozovky, enter. Teďka když vidíte, že mačkám K, tak mě v chatu to píše to, co jsem si nabindoval. Kod zapredaný. Je to normální chat, globální pro oba dva týmy. Pokud bych chtěl nabindovat něco pro své kolegy z týmu, pro svůj tým, tak použiju příkaz podobný, akorát ho jemně obměním v poslední fázi. Takže bind, mezera, uvozovky, k, uvozovky, mezera, uvozovka a say, podtržítko, tým, mezera a kokot. Tak. Teďka jak vidíte, když mačkám káčko, říká to kokot pouze těm kokotům z týmu, což si asi přemýšlím nabinduju, protože to se určitě bude hodit na ty zmrdy na matchmaking. To bychom měli nějaký say a tak dále, dá se samozřejmě bindovat i různý příkazy, já mám třeba autoexec jako config, který spouští různý skripty a spouští určitý další věci. Tento autoexec se jmenuje autoexec.cfg. Mám ho vložený ve složce, kde mám config. Tento příkaz, tento soubor můžu vždycky spustit svojí klávesou, protože to mám nabindovaný. Buď ho můžu pustit klasicky takhle, že dám exec, mezera, autoexec.cfg, ono funguje i bez toho cfg, ale já to používám takhle a config se mi spustil. Jinak konzoli promažete tlačítkem clear. To znamená, že kdybych ho chtěl nabindovat, aby se mi spustil na jednu klávesu, tak udělám to opět to stejné. Bind, uvozovky, káčko, uvozovky, mezera, uvozovky, exec, autoexec.cfg. A teďka vidíte, že mám konzoli tento řádek, máčnu káčko, konzole čistá, to znamená, že vidím, že to funguje, že se mi to spustilo. Různé další příkazy, které používám třeba, když se učím smoky a tak dále, tak mám nabindovaný noclip, to znamená, že bych použil něco takového, bind, mezera, uvozovky, káčko a dáme noclip. Vidíte, máčnu káčko, můžu lítat, máčnu znova a už zase stojím na zemi. Takže to bychom měli noclip. Co se týká nakupování, tak tam je dobrá věc taková, že si můžete nabindovat jednotlivé klávesy na víc zbraní. Například, budu si chtít nabindovat, abych si koupil třeba M4, tak udělám bind, K, mezera, buy, weapon, podtržítko, M4A1. Teďka, když budu mačkat káčko, tak nevím, jestli to funguje. Možná budu muset jít na můj resp. No, kurňa, funguje to nebo ne?
jsem retard. Každopádně příkazy na bindy si projdeme za chvíli přes jednu special stránku. Proč jsem vám to chtěl ukázat, je věc taková, že pokud používáte středník, tak můžete, pokud používáte středník, tak můžete koupit těch víc věcí. To znamená například bindka, třeba buy weapon, potržítko AK-47. On ten příkaz je totiž úplně jinak, dámy a pánové, a to takhle, bind, k, ba, já jsem dával weapon, že jsem si uvědomil, že na weapon má být nemá, takže omlouvám se, to menší delay, to menší zkrat v mé palici ožralé, ale bind, k, ba, AK-47. A vidíte, teďka když na to klikám, tak už mi to píše, že hra byla, nebo že 45 sekund obilo. To znamená, že to funguje ten příkaz. Když si opět přidáme love a teďka máčnu káčko a koupilo mi to AK-47. Druhá věc je taková, že kdybych se přepnul teďka za CTčka, tak samozřejmě asi těžko si teď koupím AK-47 mojím tlačítkem K. To znamená, že když máčknu Kčko, tak se mi koupí automaticky M4A1S, protože je ve stejném slotu. Toto je vlastně vychytávka, kterou do hry přidali až nedávno. Dřív jste museli ten příkaz mít takhle, že jste měli bind K, buy AK-47, středník a buy M4A1. Takhle ten příkaz musel vypadat. Že vlastně vždycky bere ta hra v prioritu ten první příkaz a potom až ten druhý. To znamená, že AK-47 ten příkaz vám sfailuje, protože taková zbraň neexistuje, a potom vám to koupí M4. To znamená, že vždycky vám to koupí jednu z těchto dvou zbraní, ať jste CTčka nebo teroristi, tím pádem to můžete mít nabinované pouze na jedné klávese. Až tuším v posledním updateu přidali, že můžete mít nabinované pouze AK-47 a ono to koupí tu zbraň v tom slotu, takže mi to teďka koupilo. Mi to koupilo M4. Co kdybych si těch věcí chtěl koupit například víc? Co kdybych chtěl třeba bind K, buy M4A1, středník, buy West Helm. Nebo Vestu už, protože mám za play casual, takže Vestu mi to asi těžko nekoupí. Každopádně, když koupíme takhle West Helm, tak mi to koupí i Kevlar, i helmu, a budu tam chtít koupit ještě by Flashbang. Tak. Když teďka použiju Restart Game a nakoupím si Hčko, hodím si ho pod nohy. Ona mi to nic neudělá, protože jsem retard. Každopádně, přidám si peníze a momentálně použiju můj bind. Vidíte? Koupilo mi to M4 a dokonce mi to koupilo i flashbang. To znamená, že na jeden příkaz můžete mít mnohem, mnohem víc věcí. Vždycky to musí být oddělené středníkem. Další chytávka, která se týká bindu, kterou bych vám ukázal, je, že pokud máte nějaký knife, který má animace, to znamená momentálně ve hře to je pouze karambit, a nebo Butterfly Knife, ten co mám já. No já ty knifey střídám každý týden, ale teďka se mi líbí tady tenhle ten, pak ho zase za něco vyměním s někým. Tak je dobrý, nebo taková frajeřinka, že když mačkáte vlastně F nebo R, tak ten knife dělá různý animace a můžete si s ním takhle prostě hrát. Jenže člověk musí mačkat F a R v určitým intervalu a u toho zároveň běhat a podobně, a je to celkem složitý. A potom, když mačnete F-ko a inspektnete nějakou zbraň, tak po chvíli se vám ta zbraň zase vrátí, že nebudete na ní pořád takhle celou dobu koukat. Jak to udělat, abych mačkal pouze jednu klávesu a ten nůž se mi pořád točil a zároveň mi potom zůstal tady v téhleté animaci. Vidíte, mě to prostě nespadne, já s ním můžu chodit pořád a nemusím nic mačkat. Na to se potom dělá takzvaný skript a na skript je potřeba alias. Skript, který používám já, jsem si pojmenoval Beo a funguje nějak takhle. Fkem máte většinou inspect. Takže bind F plus BO, tím jsem si momentálně
tím jsem si momentálně na F-ko přidal skript, který se jmenuje Beo. A tento Beo má určité aliasy. Aliasy dva. První je alias plus Beo mezera. Teďka tam jsou uvozovky. Minus look at weapon středník mezera plus reload. To znamená, že vždycky, když máčknu F-ko, což je plus BO, tak mi to se podívá na zbraň a zároveň nabije jedno z toho. Když použiju potom podobný příkaz alias minus BO a obrátím znamínka, kde dám plus weapon a minus reload, a teďka budu mačkat pouze F, nic jiného než F-ko nemačkám. Tak to dělá pořád tohle dokola a nemusím mačkat nic jiného. Takže tyhle ty frajeřinky se potom dají dělat úplně jednoduše a můžete takhle lítat, bunny hopovat a tak dále a tak dále. Tento skript budete mít samozřejmě v popisu videa. Takže pokud byste si chtěli něco podobného udělat na váš knife anebo i na zbraně, aby vám to takhle zůstalo, tak to můžete pouze hodit do vašeho autoexec CFG a budete to tam mít, anebo si můžete stáhnout můj config z Facebooku. Link je taky v popisu videa, na Facebooku mám složku s mým configem, který si dáte do hry a tam už to všechno je, pouze mačkáte F-ko a bude to pro vás. Tak a nyní se pojďme podívat na jednu užitečnou stránku, kterou občas využívám, když si dělám bindy na nakupování. Tak pojďme na to. Tak dámy a pánové, vítejte u CSGO Buy Bins Generator. Tohleto je stránka, kterou udělal jeden známý fanoušek Counter-Strike Global Offensive, nebo tým fanoušků, kteří si říkají Jesse Web, nevím, jestli to je pouze vlastně jeden člověk, ale vím, že se na tom podílelo, myslím, víc lidí. Každopádně, tento generátor, link na něho budete mít v popisu videa, je úplně super, pokud chcete nastavit nakupování na numerické klávesnici, tak jak to mám já. To znamená, ukážu vám, jak to mám třeba nastavené já a snad vám to pomůže v tom si trošičku rozmyslet, jak třeba chcete mi vymít nákupy a tak dále a třeba to pro někoho z vás bude užitečné. Tak například 7, 8, 9 mám granáty, to znamená, vezmu si třeba 9, kliknu na ní a nepotřebuju tady dát žádnou primární zbraň, žádnou sekundární zbraň, ani žádný tyhle ty pičoviny. Můžete se samozřejmě nastavit, abyste třeba na devítku nakoupili všechny granáty. To znamená flashbang dvakrát, hečko, smoke, dám save, generate. A tady se mi vygeneroval příkaz, který si dám do konfigu. Takže je to bind, tlačítko KP page up, což je devítka, a teďka buy flashbang, buy hit grenade, buy smoke grenade. To se vám udělá. Já používám pouze jenom na devítku mám hečko, takže můj příkaz vypadá takhle. Bind, KP, page up, buy, heavy grenade. Jo, tenhle ten příkaz mám. Na osmičku mám flash, jenom jednou, takže příkaz vypadá nějak takhle. Bind, KP, arrow, buy, flashbang. Můžete se tady nabindovat všechny věci a potom celý tento řádek, nebo několik řádků, skopírovat do clipboardu a hodit si ho do konfigu. Je to naprosto úžasná stránka pro dělání bindu na nakupování. Je to fakt super, takže vřele doporučuju. Na sedmičku si dáme třeba smoke, save, generate a teďka na pětku mám AVPčko, takže primary weapon, AVP, save, generate, jak vidíte, bind, KP5, buy, AVP. Čtyřka je taková, no byla dřív na CZ-u, teďka tam přidali pouze 250 a CZ-u dali někam jinam, takže na čtyřce mám sekundární zbraň P250, save, generate, to funguje za obě dvě strany. A teďka bindy základní pro zbraně. To znamená 1, 2, 3, insert, delete a tak dále. Já mám třeba na minusku, mám defuskit, takže se tam můžeme přidat, generate, jo, bind, kp minus, buy, diffuser.
Na plusku mám vestu a i s helmou, obě dvoje, že většinou se nevyplatí kupovat jenom jednu, to vysvětlím až jiném videu. Jediný, kdy se vyplatí kupovat pouze vestu bez helmy, je, když hrajete za, CTčka a máte opravdu málo peněz. A protože teroristi většinou hrají s AKčkem a to dává hlavu na jedničku, takže jestli tu helmu máte nebo ne, je víceméně jedno. A někdy je situace, kdy se vám těch 350 korun nebo kolik navíc, $350 hodí a je dobrý nakoupit si tu helmu, ale to je jenom v ojedinělých případech, to vysvětlím až někdy jindy. Když budu chtít na insert, mám svoji hlavní zbraň, to znamená primary weapon AK-47/M4A4/M4A1S, save, generate, tak ten příkaz vypadá, jak jsem říkal, bind, cup ins, buy AK-47, buy M4A1. Po tom updateu už tady tento druhý příkaz asi být nemusí, zjistil jsem, že ta hra to prostě rozpoznává, že to je v tom slotu. Nevím, jestli to tak je u všech zbraní, ale u AKčka, u M4 to tak je. No a na delete mám svýho FAMASe nebo Galila. To znamená primary, second, Galil nebo FAMAS, většinou třeba druhý kolo, když vyhrajeme pistol round, tak druhý kolo kupuju Galila nebo FAMASe. Takže to je taky bind, který používám, takže to vypadá bind, kpdel, buy, Galil a R, nebo buy, FAMAS. Ty bindy si můžete customizovat, jak je libo. Samozřejmě dají se i některé určité příkazy customizovat a dávat jako bind, to znamená třeba pokud hrajete ze zbraní v pravé ruce a máte cel, potržítko, jak to tam je, right hand, myslím, cel right hand 1, tak můžete nabindovat cel right hand 0 a můžete střídat pravou levou zbraň podle toho, jak se vám daří a jakou máte náladu a v jaké situaci se nacházíte. Vím, že spousta profihráčů tak dělá. A já osobně to nechápu, ale všiml jsem si, že pár profihráčů střídá model v pravé a v levé ruce. Takže i to se dá nabindovat. No a to bylo po dnešek vše, doufám, že jste se něco nového naučili a pokud máte nějaký dotazy skrz bindy, nechte v komentářích. Config si můžete stáhnout v popisu videa, můj config. Tuto stránku budete mít taky v popisu videa a zároveň budete mít v popisu videa i můj skript, alias na točení s motýlkem nebo karambitem. Tak, to bylo pro dnešek asi vše, mějte se krásně, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ho sdílet s kámošema, s fanouškama CSGO a ať vám to střílí, ať vám to padá. Beowulf out.